jsem Jimmy.cz a všechny vás vítám u dnešního streamu. Případně pokud koukáte na záznam na YouTube, tak záznamu streamu na YouTube na mém kanále Jimmy.cz. Takže pojedeme z Mikulova přes Brno do Olomouce. Je sobota ráno, právě jsem přijel přes hranice z Rakouska. Počasí je deštivo, 10 stupňů, 3/4 na 9. Jo. Uvidíme, jaká bude doprava, je sobota, takže by to mělo všechno v pohodě. Jo. Nemělo by se nikde nic zasekávat a měla by ta cesta být taková poklidná a pohodová. Jsme na silnici 52. Pojedeme přes vodní nádrž Nové Mlýny po hrázi, tak jak jsme jeli minule, opačným směrem ve videu. A dostaneme se, Mikulov už jsem projel, protože tam se mění signál z rakouského na český, tak jsem bohužel vysílat nemohl, vysílání by se přerušilo. Takže proto teda vysílám až odtud. Blížíme se k Novým Mlýnům, tady je 70, tak musíme zpomalit, samozřejmě trochu. Jsme tady najeli prostě nějakou totální rychlostí, tak zpomalíme na těch 70. Tak, a tady můžeme pokračovat dál, tady už se 70 tají, přijedem. Z Prahy do Ostravy.
což vlastně je rychlostní silnicí zatím uděláno přes Olomouc, ale D1 přes Olomouc vůbec nevede. Jinak tady na streamu jsme, jak už jsem říkal, za novými mlýny a pokračujeme směr Brno. Nikulov už jsme projeli, tam jsem vysílat nemohl, protože jsem měnil signál a vysílání by se samozřejmě přerušilo. Už jsem to zkoušel. Doufám, že je slyšet, zkouším to dneska přes mikrofon, takže doufám, že je slyšet dobře. Budu rád za nějakou zpětnou reakci, ať mám jistotu. A my se teda tady blížíme k tomu místu, kde jsou benzinové pumpy. Tady jedna, druhá, myslím třetí. Jo, tady takhle na kupě, tady je první vlevo. Jsou další dvě. Vlevo vpravo. Když to pozoruju, tak nějaký příliš obrovský místo pro parkování tady není, ale jak vidíme, tak jeden ten kamion tady dokázal zaparkovat. Fast food napsaný. Jo, ale zajímavý dům. Vypadá, jak kdyby byl postavený z takových těch dřevěných kostek, které se kdysi dělali pro děti. Nevím, jestli se dneska ještě prodávají, že tam byly válečky. Maličko se
se blížíme k Pohořelicím, kde nám začne D52, její pokračování až na hranice se pro mě zatím neplánuje, nebo nemám o tom nějaké informace, pokud nějaký máte, tak dejte vědět, jestli ano nebo ne, budu jenom rád, napište do komentářů, pokud se vám video líbí, dejte odběr nebo like, budu rád, je to zdarma. No, ale přejdeme k tomu, že se to teda neplánuje, aspoň to nevím. Někdo nějaký teda ministr nebo někdo tady z mýho Moravského kraje něco tvrdil, ale ve výhledu to určitě momentálně není. To maximálně nějaká studie, která by se mohla zpracovávat. Určitě materiálově jako to zpracovaný bude. No, tady dálnice jsou zpracované dávno dopředu, ale nejsou brány trasy a tak dále a tak dále a tak dále. Čáry jsou na mapě namalované. Až na hranice s Rakouskem. Jednoduchý. Realizace je horší. To všichni víme, jak to u nás vypadá. Bavili jsme se o tom Přerově, který jako už to město by si zasloužilo obchvat již dávno, a ne, aby přes něho jezdilo tisíce nákladňáků denně, jako každé větší město, České Budějovice. V Praze se bavit nemusíme, tam je to prostě nápad, tam byl, realizace byla taková, že se propojil Barrandov s D1 obchvatem velkým a tím to skončilo. Takže osobně si myslím, že než stavět metro D, tak by bylo lepší dostavit obchvat. Aspoň s 11, aby ty kamiony z té 8 to mohly objet po tom obchvatu nebo z té 11 a nemuseli přes dlužní spojku a čmoudit tam těm lidem vlastně pod okrama. Takže to nastává v těch kolách. S tím, že je samozřejmě poddimenzovaný, jo, kdyby tam byly 4 pruhy, tak by to bylo možná málo pro každý směr, ale to už je druhá věc a nemyslím si, že by se to mělo nějak měnit, hlavně aby ta silnice byla. No. Sice jsme viděli video, že jeden směr jel, teď nedávno jsem dělal právě stream tenhle ten týden z D4 na D11, ale nechtěl bych starou být v situaci, kdy jedu z 11 na D4 ten den, protože Praha byla úplně totálně zasekaná. Mosty, tunely se regulovaly, když byly zavřené na červenou a celá ta část od tunelu, který je vlastně Komořán, tak to stálo až po vlastně k nájezdu z D1. Tam to bylo tak půl kilometr předtím, takže tam je to nějaký příklad 20, nevím přesně, kilometrů, kde prostě stály kamiony prostě v frontě a čekali. My jsme mezi tím samozřejmě se dostali teda na tu dálnici, tady je již poplatněná, potřebujete tu známku, takže jenom abyste viděli. Dálniční známky se mají zdražovat od nových roku opět. Takže nám to hezky dají zaplatit. No a
opatrnější někteří a také to nedodržují, ale už to není takový, jako to bývávalo, trošku si na to už zvykli, ale je to na několik hodin, jo, tak bylo vždycky. Takže Brnu, pokud člověk může, tak se potřebuje vyhnout, bohužel je to křižovatka. To křižovatka mezi Vídní, Prahou, když to vemu Varšavou a Bratislavou. To znamená, se z Bratislavou proudí veškerá doprava z Maďarska a z jihu, co je vedem se z Maďarsko. Prostě jenom jsem starváno. Želno. Jede 82, no. Pojedeme 82, no. Zákaz tady není, ale je to jenom tam auta, jo, takže já to přijížděl ještě nebudu. Čekám si, až tam nic nepojede. Aby samozřejmě nic pomalý. Já se s dovolením napiju.
pana Poláka. Že kolik? 5, 3, 6, 6 a 8. Yeah.
Hostecký. Takže vítejte v Brně. Taková částečně průmyslová zóna, tady je teda kooperativa. Nějaká teda pojišťovna, ale jsou tady nějakým způsobem sklady. Firmy, stavebniny a tak dále. Přes týden, jakože vy musíte projet tuhle smyčku a dostáváte se k tomu, že to tady většinou stávává od Prahy, tak ta smyčka samozřejmě stojí taky a kolikrát stojíte třeba 2 km před tím sjezdem už si nebo dvídně. Samozřejmě si jedná se o nákladní dopravu osobákem, máte volný oba dva pruhy, už tam jsou tři, většinou oba dva pruhy jsou volný, někdy teda se stane, že tam stojí kamiony, ale jelikož tam je právě zákaz přijíždění, tak by tam moc kamionů by nemělo. No a takhle musíte tu smyčku zpátky odjet, tady Vídeň zajímá, představ tam ale nepojedete, jedete tady doprava. Jo, na Bratislavu na Olomouc. Veškerá doprava Bratislava Olomouc, takže takhle. Případně na letiště nebo na nějaký Brnojich. Takže musíte takhle komplikovaně to tady obět. Nyní se držte vlevo na D1. Tak to můžeme vypnout ten blinker doprava. No a tady se většinou máte řadit do zipu, jak u nás funguje zipu na všichni, ten funguje dneska třeba. No, takže tady tohle fungovat bude, že tak najedeme, ten nám tam se na nás zlobit nebude, že mu tam najedeme, ten stejně musí brzdit kvůli tomu, že tady je ten provoz, jaký je. A tady prostě chybí silnice, tady to teda rozšířili, pravděpodobně z toho budou tři pruhy místo dvou. Jo, přesto to tady stojí, když je víkend, jo.
To mě vykládej teda. To mě... Sežer bačkory, jak se říká. No tak uvidíme kam až, jestli jenom teda posjezd na Bratislavu, kde se půlka kamionů odpojí. Po 1 kilometru se držte vlevo a pokračujte dál. Pojedou směr Slovensko, směr Bratislava, směr Budapešť. Tady teda dělají i o víkendu. Překvapivě, aspoň se teda tváří, že dělají. No tady tohle stojí. Tady to jde do zastavení. Tu značku má, protože to má z Velké Británie. Jestli sedí vpravo nebo vlevo, nevím. Neodhadnu. Ale pravděpodobně má volant na opačné straně. Nicméně tady to úplně stojí. Tam to vzadu normálně jede. Na Olomouc, ale my tady stojíme jako v tomhle pruhu. Jo, a přede mnou i za mnou jsou kamiony, jo, v tomhle pruhu. Jo, osoba jako nějaký, ale není to nic světoborného. Jo, nic, co by bylo jako obrovský, ale to jsem nečekal teda tady to. Jo, to jsem určitě nečekal. Rovně mi přijde, že to normálně jede, ale tady to prostě z nějakého důvodu stálo. Teď se to teda rozjelo. Jedeme teda 35, což není úplně ideální, ale jedeme. Ale na to, že je sobota, tak teda nic moc. Tady myslím Olympia, to je u sjezdu na Bratislavu. Snaží nějakým způsobem vyjet do toho, jo, ono to tady takhle je. Aha. Ale tady to normálně jede, tady není problém. Tady se to vrací zpátky do toho pruhu, kde máme být. A jedeme dál. A tady už to normálně jede. To je problém, ale tady to taky nestojí, jakože by to tady někdo stálo. Tak kde je problém a proč? Tam se asi něco nemohlo dohodnout. Tam někdo chtěl odpočít a tady to zastavil. A tady nikde nic nebylo. Takže to vidíte, že takový špunt se taky dá vzniknout. Přitom nikde nic. Tak, no a 1,4 km je odpočívka Brno-Tuřany, 1,3 v konce. Tady máme brněnské Ivanovice napsáno a to je ona. Na tu misi ještě bychom mohli na rohlenku, ale chci vám ukázat tady, tady jsou teda věci parkoviště, jak se říká, to tady, nebo na rohlence, když si ukážem tohle, který je větší. Je malá. Tam se jich kamionů moc nevleze. Tady ano, tady si jich pár vleze. Takže si ukážeme, jak to parkoviště vypadá. Není teda bochlívkou
parkovaný, což je někdy problém. Osobně si myslím, že by se tam vlezlo víc aut, kdyby by tam chlívky byly vyznačený. Nicméně... Nějakým způsobem je to, jak to je. Tady teda někdo parkoval. Koukám. No a... Tady teda sedem. Stojí úplně všude. Co je to tady docela narvány kamionama, který tady dělají víkendovou pouzu, to znamená, že se vůbec nehnou. Nyní odbočte doleva. Tak to bohužel je. A my si to tady... Dost. A nějaký místo tady jsou, dá se tady ještě zastavit. Za chvíli odbočte doprava. Jo, tady mezi ní se kamion určitě vleze, dokonce ze zadu. Takže to není tak hrozný. Jo, tady jsou dvě místa. Jo, parkoviště je poměrně zaplněný, protože tady se dělá víkendová pauza. Hodně kamionáků musí dělat víkendovou pauzu. Což je 45 hodin, jo, víkendová pauza, ale k tomu, že my to nestihneme, tak budeme dělat 24 hodinovou plus teda to, co stihneme. No a zbytek doděláme někdy jindy. Po 200 metrech odbočte doprava. Nějaký místa tady jsou, ale... zaparkovat vedle něj. To je nějaká bota. Žádná sláva. Tady to postavíme vedle něj. Já za chvíli odjedu, takže to takový problém nebude. Tady podle mě projedou. Víš, jak to můžu postavit tady zacouvat. Normálně za ně. Místa právě, tam je hodně místa, takže... Nyní odbočte doprava. Krásně vlezem, ještě musíme trošku zlomit. Tak, ale jestli tam je, problém není. No. A i tady na té straně. Dobré. Takže takhle. Vždycky zacouváme. Trošku to srovnáme to auto. A jsme vlastně zaparkovaný. Takže to máme zaparkováno zatím. Takže já s tím prozatím ukončím. Nejdřív mu teda změním název. Odmažu ten Olomouc. Píšu tam Brno. Tak, vložím. Takže doufám, že se to změnilo. Takže zatím zdarec, doufám, že se video líbilo. Dejte like, odběr, napište komentář. Pokračovat budeme zhruba za půl hodinky ve streamu.
já si odskočím na záchod, pořídím si nějakou dobrou snídaní a vyrazíme z Brna do Olomouce. Zdarec!